Čau, já jsem Kás, vás u nového no a dneska už tady můžete vidět trojci Diaz, Benford, Kulusevsky, na Diaze už vyšlo testování, takže to, to neviděli, jestli určitě mrkněte. No a dneska si otestujeme Benforda, který má dribbling 99, koukněte se na to ty staty, mršnost 99, stabilita 99, reakce 99, kontrolamiče 99, dribbling 99 a vyrovnanost 99, takže naprosto insane. No a Kulusevsky, poměrně taky dobrý dribling, že jo, tak jsem na to opravdu zvědovej. Pokud se nevím, tak oba dva jsou leváci, je tomu tak. Uh, Benford má teda 4-3, má 4 Na mém Hero Hero Nady speciální content. Jako třeba tutoriály, jak se stát lepším FIFA hráčem, videa o tradingu, každou neděli hodnotím vaše týmy a navíc každý večer vychází denní schrnutí novinek o tom, co se ve hře událo. Plus dostaneš přístup k runkám na Discordu, jako jsou například Líky a SBC, tolik o tradingu, trading rady a typy a spoustu dalšího. Pokud bys měl zájem, tak tohle všechno najdeš na herohero.co Castor 8, odkaz máš dole v popisku. My se dneska zahráme na First Owner Fiestu a budu doufat, že tady ti draci tam prostě zařádě, Ještě si na lavičku musím dát, ale pozor. ho a Baherbyho, který o tom taky budou muset hodit, tady ty dva. Protože si samozřejmě musíme voskoušet, voskoušet, rozkoušet. A samozřejmě Meggydy klasika, Meggydy Spinjo, má pětkový skilly, čtyřkou slabou nohu a Baherby naopak čtyřkový skilly a pětkou slabou nohu. Když se řekla, má ty staty, tak, no, no, no. No, měl by být mrštní a měl by mít dobrý dribbling, což samozřejmě o tom to promoje, že jo, footballers. No, jdeme na to, lajkujte, sdílejte, odebírejte, let's go. Jinak Benford bude na hrotu, Kulusevský bude levý kamko, Diaz bude pravý kamko a na hrot svičneme, no, sabneme hnedka v první minutě místo Bernarda Silvy, toho Megidy, bude tam dělat Megidy spiny, úplně už to vidím, představu si to tady, jak to bude probíhat, to bude to insane. Na Francie Petr Čech bráně, Ramos Delik, Zidan, Viera, Mané, Bape, Eusebio, Diaby, no, tady je možná týpech bude trošičku utíkat, ale máme Benforda a Kulusevskýho, takže bez šance, bez šance. Jdeme na to Kulusevský, Bernardo Silva, na Kulusevskýho ještě. Hele, nebylo v side, že ne? Nebylo offside a tady někdo dává Kulusevský, dává na 1 0. Tak let's go, sice pravačkou, když je levák, ale nestěžuju si. Tady ta situace tam vlastně vznikla z ničeho. Tak jdeme, Bamford Jej, úplně nemá dobrý to rozběhnutí, no. Pomalý ho má. On má, myslím, sprintu asi, no zrychlení má asi 8-3 právě. Klusevsky dobře vystihl a Benford. Diaz, teda Benford nahrává Bernardovi Silvovi, Bernardo Silva 2-0. Let's go, já pořád tu pauzu tam toho Megidiho. Ale teď on si mi samozřejmě nechce dávat, aby si týpek nemyslel, že ho chci donutit k RQčku, to je neslušný. Benford, Benford, vyplaval vápně 3-0. OK, to je dobrý. Ale RQ asi nebude tady, což je dobrý. My se tady to si udráme dolů a dáme tam Megidio, který je pravák. Je, tady jsme stali jestli Ramos propadl, Batland chytá, dobrý. No a Kulusevsky, ukáž mi to zrychlení. Kulusevsky, dobrý, dobrý, ten utíc tu Kulusevsky to má na levou, vystřelil jsem na zelenou, ale Péťa Čech. Tady asi nemohl mít problém s tady tou střelou. A tak, Chtěl jsem to zkusit, viď? Megidy. Je, Megidy, já jsem ti věřil. Megidy z jedničky na Benforda, Benforde, pojď. Benford. Petr Čech. Není moc rychlý ten Benford, no, ani ten Drobix na tím moc nevotestoval. Tady už je ale kulusovský, cool a my tady půjdeme na Trivelu, my tady půjdeme na Trivelu, tady by to ani... Tak on Trivelu nechtěl dát, no, škoda. Megidy. Reverse elastiko. leva levasonem těsně nás, ale tady měla přijít ta velká, ty to zakončit. Benford, Megidy reverse elastiko, Megidy zakončení, Péťa a chytá. Taky pomalej, jak je, už je to dědeček no, Megidy. Hele, hele, hala, to jsou oči, tady je Luis Diaz. Já si toho Megidyho, Megidy, 4-0. Tak, Hakimi a pojď. A Kimi, na Benford a Benford, ještě na Megido Megidi a Už jsem viděl, jak to ten Magido měl za sebou, jak se pro to musel vrátit a stavovat se, tak to asi nedopadne dobře. A tady je Kulusevský a co Fineska? Uuu, já jsem chtěl říct nic moc, ale ona začala padat. Mm. Dobře, Ramos. Já jsem tady zase ani nemluvil, nečekal jsem, že by z toho mohla být nějaká šance. Nakonec z toho šance byla docela obrovská. A pozor, Kylian Mbappé běží se na bránu, a běží v řadě kancelo, není. Je to gol, Kylian Mbappé snižuje. Hele, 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 Benford. Benford! Benford! Ne. Hele, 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 Kulusevsky tam byl rozeběhlej. To jsme museli využít a Kulusevsky zakončení. Opět a Čechal ještě Benfortu balónu. Benford. Megidis, udělal Megidis spin. Ještě jeden. Ne, druhý už nevyšel, ale dobrý, vrátíme mu balonu. Ještě jeden Megídi spin. Znova. Je, yeah, počkám, počkej, musím se s Megidem tam pro Megidis spinovat. Megidi, to už nebyl Megidis spin, to byl nějaký jiný, to byl Berba, protože byl pomalý, ale. Tady tomu chybělo zakončení. Megidíčko, ty vole, škoda. A utaže, ukaže ten sprint? No jo, no jo. Ale Kulusevsky opět pádí sám. Ten výpad má hrozně dobrý. Kulusevský. A ah, zase to jsem ho zadrbal. No a konec prvního zápasu, zatím nejlepší pocit, nebo jako by kdo na mě působí nejlíp, tak je určitě Kulusevský. Bamford pohybově a rychlostně nic moc, Megidy jako popravdě, taky jsem od něj čekal, že bude mít trošičku lepší ten dribbling a celkově, že bude jakoby, uh, vypadat ve hře trošičku líp, než vypadá. Kurto A, ráno jsme 9 a ty jsi byl potahaný, týpku, ty jsi byl potahaný. Kde Kulu? Tady je Kulusevský. Kulusevský, Dobrý, dobrý. Benford ale nedal gola, protože tam Ramos zabránil, ale Kulusevsky to má na svoji finesu, na kterou má trade, takže Kulusevsky... Zase břevno. Je. Yeah. Korea tady má docela volný prostranství, ale lobu... Ne, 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 že mi dá takovýhle gol, no to ne. My musíme dát pauzu a dát tam opět megidio, nebo zkusíme tenhle ten zápas toho, toho druhého, já nevím, jak se jmenuje přesně, ale mohl bychom zkoušet jeho, že? Mohl by mít lepší pohyb než no právě ten Maggie, protože ten se mi moc nelíbil. Jako pětkový skill, jsou pětkový skill, ale zkusíme se kontrolovat jako toho týpka, co má čtyřkový skill a pětkou savou nohu a jmenuje se Bahebry. Ale Benford. Benford vs. Ramos. Benford. Benford pravačkou. Foul. Penalta. Ramos dostává žlutou. Benford byl naštěstí faulovaný. No a penaltu si musí kopnout. Benford má 90, Kulusevský má 79, a kdo tam je dál? Dia 72, Bahebry 57. Takže Bamford jde na penaltu, Bamford. Bamford nedává, ach jo. Tady je, jak já ne, zapomněl jsem, jak se jmenuje, Bahebry, myslím. Ale tam se na Hatan, což mě docela zmátlo. Hatan, Bahebry nedává gol. Ne, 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 ne. 2-0 prohráváme Korea tady. Uvolnil úplně nádherně, ukázal jak je mrštné a... Benforde, nahraj to! Luis Diaz! Luis Díaz! Zastav ten balon, dobrý, zastavil ho. Já jsem pěl, jak se jmenuje. Hatan, Hatan nebo Hatam. Bahebry prostě dává gol, 2-1. Kámo, vybombi to Benforde. Dobrá, ale kurto a chytá. A Kulu to bude mít na svoji finesku opět. Tak pojď Kulu, teď už. Kdy jinde než teď? Kulu, yes, je to tam, konečně na zelenou a Kulusevsky dává svoji finesu, na, který má, na kterou má trade. Kulusevsky. Kam ten je hrozně rychlý ten Kulusevsky, jako fakt ale šíleně. Šíleně rychle a zakončení břevinko, to je druhá penalta, tady dohrál. Kulusevsky, no my máme další penaltu, Benforde. Benford, utáhli jsme to trošičku víc a i když Kurtová vysíl stranu, tak tady to Benford zvádl, vedeme 3-2. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. To byl zase parádní kickoff tohle. Tady je úplně volný Diaz, Bamford, ještě na levačku na zelenou, čtyři, tři. Aj, jej, jej. To je gol, Luis Diaz tady dával. Ach jo. Ne, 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 to jsou se odrazy Korea. Ne, ne. Ještě je to takhle pokazil, a to zase byl odraz. Už dost, stačí jej. Benford KDB, benfort Ježíši Maria, ten gol ani nebyl zákrok, my jsme prostě trefili, GG, Benforde GG, GG, tohle mi asi stačilo, dámy a pánové, no, ok, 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 prohráli jsme bohužel ty góly, de jak se tam v tom záznamu, ty byly vážně jako excelentní. OK, takže Benford. Dva zápasy, tři goly na asistence, bom je pomalej. To zrychlení 8 tam je fakt znát i s tím, že má Huntera, tak fakt jako než se rozeběhne, tak to trvá strašně dlouho. Když už se rozeběhne, tak je to dobrý, ale než se tak to trvá jako fakt opravdu dlouho. Jinak zakončení, no se vidět, ke konci nepodržel, ale... Ten dribbling 99, mm -mm, to mi tam teda moc nepřišlo, moc jsem teda neviděl. Kulusevsky. 8-7 pace jako nechápu, naopak tady přišel, že má daleko víc, byl super, byl fakt super, ten dribbling u něj byl znát, hlavně ta střela výborná, ale to jako to zrychlení. To zrychlení střela, jako to něj byla fakt úžasná, takže Kulusevský bych doporučil udělat. No takhle, já vám doporučuji udělat všechny, protože když uděláte všechny ty hráče, dostanete potom Food day Pack, že jo, a to se samozřejmě vyplatí, takže určitě udělejte všechny. Jo, ale jen tady říkám hodnocení k těm jednotlivým hráčům. Samozřejmě, dál tady máme i Baherbyho, neboli, jak on se tam jmenoval, nevím, jak se tam jmenoval. On tam byl, nemá tady napsat někde? nemáme, nemáme. Nemám. Jo, Hatan, Hatan tam byl napsaný. Uh, je malinký, já jsem čekal, že bude velký, nekoukal jsem se na to, kolik má vejšku a je malinký, mřtnej slabý, bohužel. Dal ale golaso, pár nahrávek tam zkazil, jakou má krátkou nahrávku 8-3, to přišlo teda, že ty by měl tak 60 s tím, jak kazil ty krátké nahrávky. Každopádně souboj on a Megidy, Megidy má si skilly, ale nehejbe se tak dobře. Jo, nehejbe se tak dobře, on je Trošičku vyšší Megidy, ale fakt mi nepřišlo pojboje tak dobrý, jako právě byl ten Baebry. Ale Megidy má ty pětkový skily, takže tam jsme mohli s ním dělat ty Megidy spiny známý, že jo? Ale bohužel to nikam nevedlo, takže nevím, nevím, no. Megidy z 70, tady ten má 85. Odlétávalo, byl takový pomalý a nemotorný, na to bylo mi přišlo. Takže nejlepší z těch hráčů, co jsme dneska testovali, Benford, Kulusevsky, Megidi, Bahebry, byl určitě Kulusevsky. Na druhý místo bych dal asi toho Benforda, potom Bahebryho a Megidyho. Vy určitě lajkujte, napište mi do komentářů, jak tady ty hráči hrajou vám. A zítra, nebo nevím, jestli to stíneme do zítřka, protože tam mám hodně, hodně turnajů, hodně zápasů, nevím, jestli to stíneme do zítřka, ale bude zítra nebo pozítří video s novým hráčem, kterým bude, počkejte, mrkneme se kdo tam bude a co to bude chtít, no kolik, kolika to bude chtít. 20. března Oxley Chamberlain na EZ, -ku. no to jsem na ně hodně zvědavý, teda to jsem na ně hodně zvědavý. potom je to když že jsem taky zvědavý, ale tak teda další video o Chamberlainovi, OK, OK. Mějte se krásně pánové, děkuji za zhrnutí a čau.